Druhá přednáška je vlastně takovým trochu pokračováním té první, v rozsahu typů projektů a v rozsahu tom, jakým způsobem dál pracovat anebo rozlišovat ty jednotlivé typy projektů podle toho, čeho byste rádi dosahli nebo nedosáhli. Já jsem to hodně zaměřil na řekněme rozsah posledních let kdy s řadou partnerů řešíme vlastně tři zcela odlišné typy projektů. Přednáška se jmenuje takto, pobavíme se o tom z pohledu tedy vrstvy 1, vrstvy 2. Na jaké typy projektů se efektivně zaměříme? Jak jsem říkal, rozdělil jsem na tři různé typy projektů. Ono se do toho vejde nakonec vlastně všechno, Prvním krokem nebo prvním bodem jsou projekty na zelené louce. Tady si dovolím udělat velký otazník za větou značka ideál. Nevždy je to úplně pravda. Povíme si o tom. Druhými projekty, na které se zaměříme, jsou projekty, které souvisí s rozšířením a rozšiřováním systému. To jsou projekty, které mnohdy mají. Kvanta vazeb a kvanta věcí, které musíte zohlednit, byť mnohdy máte jedinečnou šanci s něčím hnout. Třetí projekty jsou projekty migrační, což v praxi znamená, že infrastruktura, která je v daný moment nějakým způsobem provozována nebo používána, tak buď dožívá, nevyhovuje, nestačí kapacitně nebo prostě něco je špatně a je potřeba. V podstatě jedna ku jedné, ovšem se zachováním nebo zvýšením nějakých kvalitativních a kvantitativních parametrů toho systému, ten systém vylepšit nejlépe tak, aby to ta technologie vlastní nepoznala. To je velmi časté, tvrdé zadání, které souvisí s tím, že mnohdy ten migrační projekt vyžaduje, abyste vlastně jenom vytrhli tu komunikační vrstvu z toho systému a vsunuli tam tu komunikační vrstvu novou. Lépe nechali tu starou vsunutou, vsunuli novou a tu starou vytahli. Bez výpadkové migrace. On je to poslední dobou náš relativně poměrně denní chleba, takže proto se k tomuto zaměřuji. Na závěr samozřejmě budou příklady ukázky a to proto, že v mnoha případech ty projekty opravdu pokrývají období třeba 20, 25 let historie komunikačních systémů a zadání jednoznačně zní, hele pozor, my potřebujeme prostě, abychom fungovali, můžeme si dovolit třeba pár minutové odstávky v rámci technologie, ta setrvačnost té technologie je nějaká. V některých případech si můžeme dovolit třeba odstávky typu 20 vteřin, bohužel ta setrvačnost té technologie je menší, a existují i situace, kde si výpadky nebo odstávky nemůžeme dovolit vůbec. Typicky se tímto způsobem migrují stávající redundantní systémy. Zmigrujete jednu část, zmigrujete druhou část. Podíváme se na to. Pojďme se, pojďme se podívat na jednotlivé typy projektů, na jejich základní charakteristiky a základní problémy, které nastávají. A opět se dovolím vrátit se zpátky k tomu základnímu návrhu, k tomu basic designu, protože každý typ těchto projektů v sobě obsahuje i tenhle ten počáteční stav, který víceméně odpovídá tomu, co jsem komentoval v minulé přednášce. Pokud to navíc souvisí s příslušným předpisem, to znamená, jste povinné osoby nebo povinné, povinní provozovatele, pak se vás týká i onen paragraf 28, a vracíme se vlastně přímou smyčkou do té mé předchozí přednášky. Tak. Projekty na zelené louce. Tady si dovolím v prvním kole trošičku, trošičku komentář, který bude asi trochu trnitý, ale bohužel v mnoha případech velmi realistický. Ten začátek projektu na zelené louce velmi často vypadá jako opravdu značka ideál. Existuje perfektní návrh nějaké architektonické kanceláře, existují prostě perfektní ideály příslušných investorů, zhotovitelů a všeho možného. Existují perfektní nápady, jak to udělat opravdu ve 21. někdy 22. století. Všechno tohle to na začátku funguje, všichni jsou nadšeni. Dlužno dodat, já za zhruba 20 let činnosti v tomhle oboru jsem tohleto zažil možná tak jednou, dvakrát, rozhodně jsou to malé jednotky případů. Velmi často, velmi často se tyhle projekty eh, ohýbají, nakonec ohýbají podle nejrůznějších reálných možností, reálného stavu lidí, reálných znalostí lidí. To je velmi často těžký kámen úrazu. E, velmi často se ty věci opírají o velkou neschopnost výhledu dopředu. Řada projektů je řešena skutečně, jako kdyby měla trvat následujících 21 měsíců a pak už vlastně nebylo nic. To ale často není pravda. Často se ty systémy designují, navrhují na. Mnohdy 10-15, máme případy, kdy ten systém musí žít 20 let. To rozhodně není jako příliš krátká doba, troufám si tvrdit, že to není ani střednědobý výhled, ale je to věc, kdy opravdu musíte koukat na nějakou rozumnou hranici dopředu. Co se týká největších rizik, největších problémů, které my v těchto těch projektech identifikujeme. V mnoha případech ten primární návrh ukazuje opravdu řešení typu sen, které je s lidskými možnostmi a kapacitami toho investora neudržitelné. Začíná se slevovat, začíná se slevovat v nejrůznějších parametrech, ale velmi často se zapomene na tu reálnou použitelnost toho systému. Protože se slevuje nikoli z důvodů technických nebo z důvodů rozumných, ale slevuje se z důvodů nedostatků na některých stranách. A vždycky to samozřejmě je o tom, že v momentě, kdy slevujete z důvodu nedostatku, tak mnohdy ten nedostatek pro vás třeba může být podstatný. Jo? Pokud, pokud budete mít situaci, kdy máte chodit o dvou berlích a slevíte z toho, že ty berle používat nebudete, tak ta noha to asi nebude mít úplně ráda. Jinak řečeno, slevili jste v místě, které je pro vás kritické a ten výsledek toho zlevnění nějakého, řekněme, úplně neodpovídá tomu, co byste asi chtěli. Bohužel je to častá praxe. Velmi často tyhle ty projekty na zelené louce mají punc projektů, které budou léta fungovat bez výpadku, bezchybně, bezúdržbově, vlastně strašně krásně. To je velký omyl. Neexistuje v technologii a v průmyslových systémech projekt a produkt, který by nevyžadoval údržbu, který by nevyžadoval obsluhu, který by nevyžadoval alespoň nějaké znalosti o tom systému. Stejně tak jsem ještě neviděl systém, který když se naimplementoval, tak během tři čtvrtě roku nebylo potřeba ho upravit. To teda trošičku souvisí s tím designem vepředu. No, ale budiš, velmi málo, velmi málo se uvažuje o věcech, které se týkají třeba efektivní redundance. Ta efektivní redundance, co to je vlastně? Pokud navrhujete nějaký systém, který má mít nějaké parametry redundance, tak samozřejmě takový systém musíte mít navržen s ohledem na to, jak ten váš infrastrukturní pohled vypadá. To znamená, není žádná redundance, že máte dva kabely vedle sebe a jedním kabelem to máte připojený do portu 1, druhým kabelem do portu 2. Tím jste možná zařídili to, že když nějaký ten jeden port upadne nebo dojde k nějaké situaci na tom jednom plastovém čudlíčku, tak tím možná věc jako nějak vylepšíte. Ale rozhodně se nejedná o systematickou práci s nějakým redundantním pohledem. Ani náhodou. Stejně tak, pokud budujete, pokud budujete redundantní systém, tak redundanci musíte posuzovat už na té zelené louce z různých pohledů. Napájení, trasy, prvky, jaký vlastně stupeň té redundance potřebujete. A podle toho příslušného stupně, který zvolíte, musíte samozřejmě zvolit zpátky. Testy, dohled, všechno tohleto. To je jedno z druhým. Co je dobrá věc u těch nových projektů, a to je fakt super. Poslední bod tady toho slajdičku, který teď vidíte, tak je věta: typicky si lze zvolit vše podstatné na L1 a většinu reálných funkcionalit na L2 či L3. Co to v praxi znamená? Když už stavíte nějaký ten, já nevím, co to je jedno, tak opravdu máte šanci na úrovni tedy L1, řekněme kabeláže, konektorů, tras, všech těchto těch věcí, které se týkají opravdu té fyzické vrstvy, si kvantum věcí říct sami. Kvantum věcí vyspecifikovat tak, abyste viděli opravdu pár let dopředu. Tady já cítím poměrně častý vliv, jakoby vlastně třeba nespolupráce, dodavatele a investora, že prostě oni navzájem si nerozumí, že je to takové, že prostě spolu nemluví. My naopak se třeba snažíme v řadě případů těm našim partnerům tyhle ty věci, pokud možno s nimi konzultovat a hodně je vést v tom, aby koukali opravdu trošku dopředu. Ta je ta zelená louka, když ji vybetonujete, tak už zelená není. Už prostě máte vybetonováno. Už tam pod to nic nedáte, to neotočíte. Takže tímhle tím způsobem uvažovat. Tolik asi k projektům na Zelené louce. Mnohdy opravdu vypadají jako super, ale pozor, pozor, pozor. Výkřiky typu Industry 4.0 a vyšší jsem si tam dovolil poznamenat, protože někdy mi přijde, že se projektuje Industry 9.3. A pozor na ten reálný obraz věci. Pojďme se podívat na další typy projektů. Poskočíme na projekty, které už mají nějaká principiální omezení. Já jsem to nazval projekty rozšíření. To je věc, která je poslední roky velmi, velmi, velmi častá a souvisí s potřebou nějakého nárůstu a růstu těch třeba průmyslových podniků nebo firem nebo celých třeba průmyslových celků a podobně. Tady samozřejmě ty projekty, vzhledem k tomu, že jsou velmi časté, tak už dostávají ale mnoho, mnoho, mnoho omezujících podmínek. Ty omezující podmínky, které jsou, typicky máte již zvolené základní parametry celého systému. To je velmi omezující podmínka pro vás, která ale znamená, že se musíte prostě v mnoha případech přizpůsobit. To je parametr omezujícího kritéria typicky, typicky je velmi chytré se držet toho, co je již na L1 navrženo. To znamená, že to, co jste si v minulém řešení mohli navrhnout, tak tady typicky už máte relativně striktně dáno. Ten důvod je jednoduchý, bývá rozumné, abyste měli tu infrastrukturu řešenou unifikovaným způsobem. Nedává smysl, abyste měli 87 druhů propojovacích kabelů a teď u každé poruchy jste zkoumali, který z těch 87 kabelů je zrovna ten, který teď zrovna vemete do ruky. Na konci to vypadá tak, že byste chodili zřejmě s batohem a půl hodiny hledali, co vlastně máte použít. No ale to nedává smysl, protože takhle ta obnovitelnost té infrastruktury nemůže vypadat. Pokud triviální úlohu budete řešit dvě hodiny, tak minimálně je to teda napováženou. Co se týká, co se týká rozšířujících systémů, Máme trošičku, trošičku rozpor z, v některých projektech, jestli užívat jakoby schodné, v závorce mnohdy staré typy komponent, anebo používat třeba nástupce a používat je v rozsahu nějaké unifikované konfigurace, pokud to jde. No, jak tady k tomu přistoupit? My se hodně řídíme tím, jak velký je vlastně rozsah rozšíření oproti tomu původnímu systému. E, mnohdy, stá, mnohdy nastává situace, že ten stávající systém je poměrně velký, rozsáhlý, robustní. A tím pádem nějaké rozšíření dvou škatulek někde nejlépe úplně mimo nedává smysl, samozřejmě, abyste začali vymýšlet nějaká převedení na nový systém a podobně. Vytečné. Na druhou stranu. Existují projekty a v posledních letech vlivem jaksi nějakého ekonomického růstu, který jsme u řady firm registrovali, tak prostě řada firm má nějakou malou infrastrukturu a potřebuje dořešit poměrně rozsáhlé okolí. Pak samozřejmě dává smysl udělat ten projekt vlastně tak, že to, co rozšiřujete, je ten základ a ten vnitřek, který už ta firma má, pojmete jako to rozšíření. To je věc, která jako filozoficky se trošičku neúplně zdá všem chytrá, ale v mnoha případech získáte rozšířenou infrastrukturu s podstatně lepšími parametry, s podstatně lepšími provozními vlastnostmi a vlastně poskočíte celkově v celém tom systému mnohdy o mnoho let dopředu. Což opět souvisí s tím nějakým dlouhodobým výhledem a opět to souvisí s nějakými parametry typu co s tím vlastně chci provozovat. Co se týká změn a vylepšení, což je další poznámka, která tam je, strašně moc doporučuju zamyslet se nad nějakým koncovým stavem toho rozšíření. My máme projekty, které běží řadu let, běží opravdu per partes a je potřeba velmi, velmi pečlivě vážit, jakým způsobem bude vypadat ten koncový stav. Protože pokud v každém tom mezi projektu Naděláte jednotlivé kousky, každý jinak, každý nějak polochaoticky, tak na konci ten celek budete mít veliké problémy udržovat a vůbec provozovat. Vracíte se zpátky k paragrafům E a F, že jo. Pořád vlastně ta pohádka je velmi podobná. A pozor, v mnoha případech u těch rozšířovacích projektů máte šanci se zamyslet i nad tím, co se nepovedlo. Protože co si budeme povídat? V rámci projektů občas nastanou situace, že se něco nepovede, někdy dokonce i v té fázi toho úplně primárního návrhu. Prostě něco je špatně. Ukáže se třeba provozně, že některé parametry nevyhovují, některé věci, které všichni předpokládali, tak prostě neplatí. Toto je okamžik, kdy máte velmi efektivní šanci tohleto změnit. Naše zkušenost je taková, že v mnoha případech je to na řadu let poslední okamžik, což mu dává ještě větší váhu. Tolik k rozšířovacím projektům. Asi je to jasná věc. Vždycky tyhle ty otázky jsou vlastně velmi podobné. Nezapomínejte u projektu rozšíření na testy celku. Netestujte jenom to, co jste rozšířili, testujte ten celek. Protože provozovat budete taky celek, nejenom to rozšířené. A věta, že to předtím mi fungovalo, a to když to rozšířím a otestuju to, co je rozšířené, tak mi to v celku bude fungovat, prosím vás, není pravdivá. To ne, takhle ne. Poslední typ projektů jsem nazval projekty migrační. To jsou projekty, kterými my se v posledních letech poměrně hodně rozsáhle zabýváme. A to ze dvou důvodů. Důvod první, nepochybně je tady po světě, a teď jsem opravdu mluvím po světě, poměrně hodně infrastruktury, která je různě více či méně prehistorická. Mám pro vás pak řadu obrázků, řadu ukázek. V mnoha případech ty průmyslové systémy, které se nasazovaly před 15-20 lety, jsou stále dobře funkční. Mnohdy s ohledem na to, že ta vlastní technologie, kterou řídí, je jenom o něco málo života schopná než ten systém vlastní. Čili nedává smysl všechno vymést, všechno udělat znova, všechno zrekonstruovat. To je pak de facto projekt na zelené louce. Ale dostáváme velmi často zadání typu, prosím vás, tady je 10 let starý systém, funguje báječně, ale víte, my jsme museli vyměnit vizualizaci, museli jsme vyměnit kus skady, museli jsme vyměnit databázy a víte, ono nám to už nestačí, protože bohužel ta kapacita prostě je špatná, my to potřebujeme mít připojený k internetu, potřebujeme mít tamhle data do SAPu, tamhle data do tohohle. A na konci zjistíte, že z toho původně 10 let starého systému, nebo 15 let starého systému, který něco řídil, se vám stane systém, který má mraky odboček, mraky komunikačních spojení, Bůh ví kam. A cílové zadání je, my bychom ten systém potřebovali ještě tak jako 10-15 let udržet. Víte, a pak už ta technologie bude v takovém stavu, že už to budeme muset vyhodit, takže nám jde jenom o to, jakoby se dožít těch 10, 15, 20 let, 15, a pak teda to tady zavřem, mnohdy plánovaně. E, co s tím? První věc, tyhle ty projekty mývají obrovskou vazbu na tu vlastní technologii. To znamená, v tomto případě musí být ten, kdo je spoluautorem toho řešení, tím vaším velmi dobrým partnerem a zároveň provozovatelem toho systému. Bez téhle dvojice to nejde. Nedovedu si představit, že někdo přijde chytře, s větou, jasně, bez znalosti všeho okolo, my to tady nějak uděláme. Neuděláte. Neuděláte to minimálně tak, aby z toho nevznikly problematické výpadky, aby z toho nevznikly nějaká krizová místa, řekněme, skoro nehod či skoro havárií, nedej bože havárií toho systému, a neuspějete, neposkočíte. Co s tím? Za velmi dobře zmapujte co vlastně je stávající stav. Protože ten stávající stav vám řekne, jak se chová ta technologie za vámi. V momentě, kdy tohle nevíte, těžko navrhnete, jak se má chovat ta technologie vaše. A dejte si pozor na to, že velmi často jsou zasypané zabetonované kabely. Zatažené někam úplně nikdo neví kam, už jsou, už jsou zakopaný v lese. Vedou někam do druhého baráku, nikdo neví, kudy, protože jsou tam 20 let. To znamená, velmi často jste omezeni a nejenom třeba dráty nebo kabeláží, ale i třeba konektory, třeba komunikačními prostředky vůbec, které máte, a podobně. Dobrá věc je ta, že v rámci těch migračních projektů dokážete v mnoha případech skočit klidně o 20 let dopředu. Což mimochodem. Z pohledu další provozovatelnosti je super. Můžete skočit často výrazně lépe s redundancí. Můžete často skočit dopředu výrazně lépe s parametry toho systému z pohledu datové propustnosti. Z pohledu třeba taky ale pomoci těm koncovým zařízením. Protože řada historických zařízení prostě nepočítá s takovými komunikacemi, jaké jsou teď. Oni na internetu ta zařízení nikdy, zařízení nikdy na internetu nebylo, nebude, nechce být. Takové věci ono opravdu nechce. Někdy je k tomu nuceno a pak je potřeba, aby ta infrastruktura tomu pomohla, ne aby to zařízení ještě dorazila. Pojďme se podívat na příklady. E, Tohle to je třeba příklad systému na jednom projektu. Já nebudu nikde komentovat, co to je za projekty. Ale všimněte si, že to je typický, typický migrační projekt nebo projekt nějakého postupného přechodu od roku 1998 přes rok 2007 až k roku 2020. Všimněte si, že ty časy, které máte, tak jsou od sebe opravdu zhruba těch 10 až 15 let, což je ale mimochodem běžný životní cyklus průmyslových systémů. To není žádná novina. Takže v tomhle případě velmi opatrně opět se vracím k té dlouhodobosti toho návrhu. Tohle je typický příklad toho přeskoku o 20 let. Tohle je nějaký stávající stav. A tohle je výsledný stav. To je mimochodem komponenta, o které pak já budu mluvit v rámci produktové přednášky. A máme ji tady i fyzicky úmyslně trochu rozebranou, tam někde na Stojanu. Pojďme se podívat na další příklad. Tady jsou opět vidět skoky, tentokrát u větších systémů v rozvodnách. Toto je, prosím, stále stejný rozvaděč. Všimněte si, že se vlastně mění jenom, jenom patch panely, šoupou se různě po rozvaděči, mění se ta vlastní výzbroj přibližně ve stejném místě, teda mimochodem. V současné době už se připravuje vlastně migrace opět na platformu 5 a tady teda opět vidíte, že je zhruba 13-letý skok, tady je zhruba 8-letý skok. Ten osmiletý skok je dán tím, že vlastně se přeskočilo přes technologickou, technologickou hranici mezi rozbočovači a přepínači. Chcete-li huby a switchy. Dříve tedy huby a bridgem, než switchem. Stále jsem, prosím vás, na L1, L2. V tomto případě teda ty prvky L2. Další příklad. Zpráva L1, Velmi často se potkáváme se situací, kdy prostě není z historických důvodů, to je prostě historická vlastnost, bohužel, není třeba úplně dodrženo všechno tak úplně standardizovaně. Takže na druhé straně, z jedné strany máte třeba multimódové, singlmódové části a podobně, ale máte pořád šanci unifikovat na nějaký jeden společný prvek. A odlišovat se třeba jenom v SFP modulu, který vám identifikuje pak to příslušné vlákno a podobně. Obecně doporučuju snažit se tyhle ty věci maximálně unifikovat. Z toho důvodu, že v momentě, kdy máte infrastrukturu unifikovanou, můžete mít i typovou konfiguraci, můžete mít unifikovanou konfiguraci a v ten moment máte samozřejmě mnohem s nás identifikovatelné problémy, závady a podobné věci logicky. Další příklad skoku vlastně o 20 let, to je opět záležitost vlastně skoku mezi huby. Tady vidíte vlastně nejrůznější stará konektorová propojení, ať už se to jmenuje AUI nebo Industrial Twisted Pair. To jsou věci, se kterými už se dneska téměř nepotkáváte. Ale migračně za nějakých 18-19 let, vlastně o dvě generace, žádný problém. Je to jenom o té kvalitě toho návrhu, tak, aby to bylo použitelné, aby to bylo smysluplné. Je to samozřejmě za cenu velmi přesného harmonogramu a velmi přesného postupu, mnohdy s nějakými přechodovými kusy, které si vlastně vezete. Před tou za novou technologií a před starou technologií někde tady je jakýsi přechodový kus. Běžná věc. No a pak samozřejmě, pak samozřejmě projekty na zelené louce. Tohle je příklad nějakých našich posledních, nebo jedních z posledních fat testů u nás ve firmě. Tohle to už je teda konec těch fat testů, protože kdybych to vyfotil se všemi kabely, které tam tou dobou byly, tak by toho asi mnoho vidět nebylo. Tohle to je vlastně závěr testu páteřních komunikací, to znamená věcí, které se testují z pohledu stability páteře, z pohledu návrhu redundantní strategie a podobně. Ten vlastní test samozřejmě pak probíhá podstatně jinak, tady na tom byste toho mnoho neotestovali, tady s nějakým jedním kablíčkem, to byste velkou slávu opravdu nenadělali. Takže to, to ne tak. Tohle to by bylo k e, části druhé. Já teď bych ukázal pár věcí v rámci krátkého intermeca. máme pár minut, tak e, vlastně bych předal pak slovo Petrovi Kolouchovi. E, krátká mikropauzička, ve které vám ukážu, jak ty staré věci také mohou vypadat. Ono se to dneska už moc nenosí. Jsou to věci, které jsou skutečně ne staré, ale prostě je to jistá technologie vývoje. Jsou to věci, které jsou stále funkční mimochodem. Dnešním kapacitním požadavkům bohužel tedy nevyhovují, ale z toho neplyne, že jsou spatné a je to velmi dobrá zpětná vazba a velmi dobrá vazba na znalost těch starých systémů, proč a jak to vlastně fungovalo. To, že tady máme nějaké nové věci, které jsou opravdu jako z poslední produkce, to je věc celkem jiná, k tomu bude krátká přednáška také, ale staré systémy, krásné, 19 palcové, těžké, já to moc dlouho neudržím, když se na ně podíváte, tak oni se filozoficky líší vlastně velmi zásadně. Tady pan kameraman teď krásně zazumoval. Všimněte si porty typu AUI. To je prosím 15-pinový starý konektor, který sebou vezl v rámci strategie komunikační úplně všechno. Hardbeat, napájení, mimo jiné ta data. Hromadu kontrolních systémů. Optiky. Nemyslím si, že byste dneska někdo znal mikrokapacitní, mikrokapacitní optiky na 10 megabitech. To už dneska nikdo nevidí. Mimochodem celý tento prvek je jedna kolizní doména. To se vám asi taky řadu let nestalo. A samozřejmě v rámci zachování redundance, klasicky dvojité napájení, tak jak je zvykem, jedno druhé. A celé je to vlastně udělané systémem takových zásuvných karet, které se takhle pěkně odšroubují. takhle pěkně vytáhnou, nebo taky ne, ale jo. A takovéhle kartičky vlastně fungovaly mnoho let. Tohleto zařízení má, prosím, rok výroby 1998 a je pořád funkční. Mimochodem, jeho sestříčky a bráškové běhají skoro po celém světě v současné době, co víme, v desítkách systémů. Takže Takhle, takhle může také vypadat nějaká historie, a tohle to je velmi často zadání pro nějaké migrační projekty. A už tam máte ty příslušné omezující podmínky a podobně. Tak, to by bylo ke krátkému intermecu. My teď uděláme pár vteřinovou pauzu. Já děkuji v tomhle okamžiku u prvních dvou přednášek za pozornost.